jsem Patrik a se mnou je tady... Jo, kámoš, Jakub, čau lidi. Tady jsem. Tady. Stuart. Stuart. A jsme na Play Big Craft. Na Bedwars. No a na Bedwars. A hra začíná za 16 sekund. A nějak se mi to leglo. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, hovno, 2, 3, 2, 1, tepou, začínáme. Kurva. Jo, takže tady, kde seš? Sračka, vyjebnost. Jo, tohle je hustá mapa, i když tahle je moje nejhorší asi. Takže tuhle hraju pořád na jednom serveru, je tam jenom jedna mapa. Počkat, aha. What the fuck? Budeme si dělat o věci, když budeš mít nějaký chlapčík, a já bych neměl třeba žádný, třeba bych umřel, tak mě dáš. Jo, tak to je jasný. Tak to je pravda. No a já mám taky svůj kanál, takže se koukněte víc na videa, Patrik má taky kanál a tam mluví prostě jak hovado. Jak moje máma. Počkat, ale nejlepší je tady, že můžeš stát a u toho si kupovat věci. Tak. Zmrdel, já potřebuji taky něco. Jo, ale jsou taky věci. Tak jdem. Já nemám, nevím co. Tak jo. To jsem tam... Vyhrál, koukej, jsem vyhrál. Super jackpotu. To jsem tam hodil, víš, protože já už mám. Jo, děkuji. Musáku. Já jsem hnusnej. Jo. Já ti dám, že jsem hnusnej, já jsem krásnej. A. Krásný jak cigán. Zmrde. Všechno. Jsi zmrdoslav. Jsi takový zmrd, co mrdá v mrdačku. Hele, tak svoráš, ale přines mi zlato. Musíš na zlato. Aby jsme měli malý kosmos. Díky. No srdci, já si sbírám pro sebe. Prosím. Jednoho jsem neschodil, sakra. Já ti za to dám jablíčka. Jo? Tak jo. Kurva drát! Co, on tě zabil? Jo. Jestli jsme ty... My máme zničenou postel. Hajzo, jestli mě zabijte... Marinko, já jsem radši zabil sám. Dobrý, já jsem ho schodil. Ty! Jo. Oh my god. Čumíš, co? Jo. Tak nečum. Ty vole, já teď mohl sletět jak. To jsi měl vidět. Bodky, toto, kalhotky, kondomy. Se bakuje jak nějaký... Nevím co. Víš, jak se jmenovala ta tyčka dříve? Ne. Mrdací tyčka. Tak. Ne, vole. Ne. Kondom. Co? Dříve se to jmenoval kondom, ne, vole. La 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 la. Dám ti žrádlo. I když mě se baguje, když žeru, tak to je jedno. Tak, ne. Tady je nějaká Sára. Co? Tady je Já nějaká ti nerozumím přesto. Tady je nějaká Sára a já ji zabijím. Hej, to je pičus. On mi sebral zlato. Jak to? Tak nevím co, tak mi se dělají. Hlavně nemluv, hlavně neříkej píčka jako v tom videu. Nebo pamatuješ, já nemám zlato. Co? Splnil jsi do postele?
Ne, zabili mě. Dělej! Zabili mě! Zmrdí. Já chci taky zlaku, dobývám jsem všude. Do prči, tak spadni. Ona mě dala zlato! Spadni. Ty vole! To je ten kripo! Do piči už! Já to můžu vysrat, kurva! Piš, já jsem mrtvej! Jo, taky, tak co? Kde seš? Už tam jdu. Kde seš? Tam, rovně, píčo. Kde seš? Ty? Co seš ty? Co seš ty? Já jsem tam Co Axel. seš ty? Už jsem tam. Ne? Už jsem tam skočil. Kde se... Kde? Tady jsem Skočil jsem, kurva. Aha, takže tady je těch... Pojď do Do modrých. jakýho týmu šel? Do modrých. Modrý. Víš co? Víš co? Vyjebejme na ně. Víš co? Nechci to vědět. Na sersi. Podoš. Už ne. Doskočí rychlej. 3, 2, ty jsi kokot. Tak jo, na 3. Doskočí rychlej. 3, 2, 1, teď. Já jsem dole, No tak, tak co? ne, ty jsi byl někde jinde. Tak na 3. Pojď sem na mě. Kde jsi? Jo, tamhle. Tady 3, se 2, 1, teď. Pojď sem na tenhle ten. Ty jsi skočil. Posun. 3, 2, 1, teď! Jsem rychlejší. Ne, já jsem rychlejší, vole. Já nejsem. Jo! A jdem, ty vole, kup na tu mapu. To je velký jak můj prdel. Takže malý. No. Takže malý Vole, jako co to tvoje. je, jako vole, co to je? Ty je i pes. Já už vím, co to je, to mrtě mapa. Rychle, dělej krupák, jak si vytěžíme. Věci, každý železný 2 metry dělej. Já si poseru. Se možná poseru. No, možná, že se ani neposeru. Možná, že si poseru. Vědra mi schudí a můj péro schudí. Kdo? Kde jsi? Tady jsem pozval. Tady jsou několik litrů. Kde jsou věci? A, Takové, co? Nahoře jo. dole. To jsou tam dě... To je jako... Kde jsi našel věci? Píči. Fakt? Jo. Já potřebuji strom. Když jsem nějaký strom. Ne. Asi ne. A jako co mám dělat, jako... Pojď dolů ty kriple. Písma. Kde jsi to našel, bízno? Pojď dolů kriple. Všechno. Koukej, co mám. Já držím pídou, já. Koukej. Ajo. Koukej, co mám. Teď se mi srá gorí. Ale koukej, co mám. Co máš? Co máš? Železo a bronz. No taky dýpos. Dýpos. Tamhle máš. Kde ho mám? Tady. Dělej. Ty to teď je pomalek. Pojď za mnou. Pojď za mnou. No? Tady. Ajo, ty vole. A já tam ještě tam u té vody, jako že mi tam něco přijde. Tak ty jsi kripl. Všechno. Já nejsem takový ten kripl, co... A dej mi bronz. No, šersi. Všechno. Já se škrabíš, jak idiot. Byla taky jedna. Byla taky taková Bylo jedna. jedno malý mimino, který bylo trochu debil. A jmenovalo se Kum. Tady byla taky taková jedna. Zasraná. Píštivná. Skurvená. Jako ty? No, ty no. Petty pilou. Fetty Family. Co? Fetty Family. Emilie Jotová.
Ježiši Maria, na co se koukáš? Na večerníček. Já taky? Fakt. Jo. No určitě, ty jsi malinký kyroušek. Ale tak dělej. Víš, že tobě je akorát 8 a mě je 12? Ne, mě 9. A mě je 12. Víš, kolik je tobě? 12. Ne. Půl měsíce. No, to máš pravdu. Tobě Ne, já jsem to neříkal sobě, ale tobě. všechno. Hele, tak dělej. Natáčíš. Natáčím už dávno, píčo. Tak já začnu taky. Čau. A dneska tě jsou dlouhý, kámo. Ozvi se. Jo, čau. Konec videa, děkuju. No a když tak, no co? Kde máme postel? Bzno. A tady. Koubí se do ní pindou. Tak kde je to? Ano, kde je to? Jo, je můj. Ty moc nečum. Kde to brýží jak idiot. Kde to rozflákám. Na sračky. Kde seš vůbec? Prdeli? Jo, to vím Jo. taky. Kurva, mám jedno hápko. Jak mi nech? Jestli máš nějaký post, dej mi nějaký malinký. Aspoň dřevěný, kurva. Běž si koupit. Ty vole, oni sem tam dávají bronze k bohovi. A my tady musíme žodrat ty bezdělci. Jo, a kamarád mi řekl, což je tento, mi řekl, že je bezdělák, takže hraje teď pod mostem. Já potřebuji rychle si vzít nějaký věci. Sušenky! Dej mi bízno. Na srdci. Plus. Říkám na srdci. Nebo já už mám. Já už jsem se nasral. Koukej. To jdem. Já si musím koupit aspoň kolik Kurva, už vidím, jak staví k nám kvůli tobě, že jsme neměli žádnou zabezpečenou postel, vole. Ne? Jo, protože i já si tady musím kvůli té posteli kupovat týdlo, protože já tady skáču jak asasin. Máš kolika máš asasina? 8, Neexistuje. 7. Jo, tak existuje. Assassin Syndicate. Syndicate. To je 7. To je neví, že je nová. Já vím, že je nová. Víš co, já mám Unity, Syndicate a Racing. Boris, tak proč to nenatočíš video? Nevím, protože mi to přijde. Za 3 dny to máší, za 3 dny přijde Syndicate. Tak. No a já na Vánoce dostanu GTA 5. Ne, Far Cry 3 a GTA Já- 5. Já mám taky GTA 5. Jo a když tak můj kanál se jmenuje Ondrej Sihák a tak se na to kouknu, dávám tam GTAčko a nevím, co tam mám tam jenom samý. Nevím co, nebudu prostej. Počkat, a proč teda nenatáčíš u táty svýho, víš co? Indíka. On to taky, ale GTA 5. Protože to mám na PlayStationu 3. No, tak proč ho tam nepřivezeš? Ty vole, víš co je vůbec PlayStation 3? Jo. Herní Co? konzole. Co? Herní konzole. Ale Karel, já to nebudu táhat sem a tam jak jdu. Tak počítač by si vzal domů. Tak ty vole, tak ten bude mít sraček jak hovado. Tak to má. Si tady Dělej. Co? Ivo. A
Já jsem asasin. Ne, já jsem assassin, vole. Ne, já jsem... O kurva, už jsou u nás. Ty pičo. Jsou u nás. Ty vole. Já nemám ani... Do piči. Ty pičo. Se na to jdu vysrat. Zmrdi zbaví, ty vole, kurna mě. Spiderweb. Jo, kde jsou kurva? Nahoře u nás u postele. Jeden. Vymrdaný. Jsem měl zabít ty vole. Já bych dělat... Víš, jak se dělají nějaký, že ty odlákají ty lidi, tak já byla ty vole jako svíčno. Ty vole. Kde jsem? Tady je bůzna. Tam je bůzna, rychle! Bacha! Jdi zabránit, kurva! Jdi nám zabijou postel, prde! Dělej! Já jsem v prde. Zabij se pod další, pod Bedwars další. Já nejsem mrtvej. Tak se zabij, vole, od někoho. Když budeš třikrát mrtvý, takový. Už zhadlo? Jo. Když budeš třikrát mrtvý, tak to... Tak se portne. Ty vole, mě vyhodili. Tak pojď sem, ukončíme to už. Já zase nechci. Kde Tady. U jsi postele. tady? U postele. Pojď na stavon. Tak jo. Jsi tady? Počkat, musím lobby, ty debile. Lobby. Tak, kde jsi? To jsi ty. Kde jsi, kurva? To nejsi. Co? Dej lobby. Pojď k Bedwarsu. Už se nemůžeme najít. To už ukončíme. Hezký víc, kde se spavnu. Kde se spavnu. Ty vole, já tam si to blíž. Já jsem tady. Si mi to dá. Tady. Kam? Čekej. Ty vole, kam jsi šel? Mně se to blížilo. No, já jsem hned u Bedwarsu, jenom tam hop. Tak, jsem tady. No, tak my se tady s vámi loučíme. Jo, čau lidi. Tak čau. Čau lidi. Máme vás rádi. A nezapomeňte dát like a odběr a komentář. Čau.